Takže dneska nás tady čeká jenom taková lehká práce pro neteř. Chce tady udělat žláb. Tak vám ukážu, jak to já dělám. Vítejte v tesařském okénku. Takže nejdřív si změřím dílku, abych věděl, kolik to mám odstupňovat nebo udělat ten spád. Tady máme něco na opravu, bohužel teď to opravovat nebudem. Jenom zaděláme střechu, ať tam neprší. Ona se někdy třeba za 2, za 3 roky bude předělávat ta střecha, teď je to jenom, ať prostě neprší na ten barák. Takže říkám za 3 roky, to může být i za 5 let. Dostal jsem takový hezký dárek, takovýhle pásmo. Já tady ty pásma mám velice rád, protože mi vždycky vydrželi nejdýl. Ona je to pogumovaný, když to spadne, tak to nepraská. Prostě takovýhle pásma já doporučuju. No a tak ho hnedka vyzkouším, jak se s ním měří. Tak nevím, jestli je to vidět. Takhle je to nějak provizorně opravený. Teď dám tady nahoru takhle ještě laťku. Tady udělám zářezy na hák. To sami udělám tamhle na konci. A v tom zářezu si pak změřím výškový rozdíl. Protože já mám prostě u těch starých baráků zkušenost, že nejsou v rovině. Tak proto to chci takhle změřit. Takže já to mám takhle nachystaný a jdu to změřit. Až to změřím, tak vlastně to samý udělám tamhle zádu. Takže takhle to vypadá, koukneme se, co nevylák. Z nějakých 120,3. Takže druhou stranu máme taky připravenou. No a koukněte se. ...133,9. Doufám, že jste tam zahlídli. To znamená, že strana do ulice je o 13 cm výš než strana do sadu. Což je docela průser nebo problém, protože já potřebuji udělat spád na druhou stranu. Jo, a ono to není dobře tohleto. Protože pak se stane, když udělám ten spád, tak se stane to, jak je to tady vidět na druhé straně, že ten žlab je moc nízko. A ono jak fouká, tak ta veškerá voda, co teče, nebo většina vody, co teče a fouká, tak může zafoukávat pod střechu na tu omítku. Takže proto ono se dělává dílka žlabu maximálně, tuším, 10 metrů. Jo, a prostě vždycky je to lepší mít co nejvejš. No, já se to radši ještě tady půjdu přeměřit, jestli jsem náhodou neměřil špatnou rysku, protože v tom nevaláku jsou 3 rysky. Občas se to stává, tak si to radši ještě přeměřím. Takže druhý pokus. No prostě je to tam těch 120,3 zhruba. Takže já ten svod budu muset udělat tadyhlec. Což není zrovna ideální, protože kdybych ho udělal na druhou stranu, tak to máme nějakých 13 plus 7, takže 20 cm bych musel být musel 20 cm níž. Což si nemyslím, že je dobře. Já to ukážu takhle znázorně. Kdybych udělal u prvního ohyb tady v tom místě, tak těch 20 cm znamená udělat ohyb někde v tomto místě.
Což by pak jednak drželo jenom na jednu vrutu, ale je to prostě hrozně moc. Takže já mám tady žlab rozvin 33 cm neboli 330. Nikdy jsem nepochopil, proč vlastně se žlab nepočítá průměr, který je tady zhruba 15 cm, ale bere se rozvin, jo? Takže vlastně celý tadyhle po obvodu až i to zatočení zevnitř. Jestli to někdo víte, napište mi to do komentáře, ať taky i ostatní vědí, proč tomu tak je. No a já se teďka naměřím vlastně ten hák. Při stříhání videa jsem zjistil, že jsem pokazil záběr. Měl jsem natočený jenom začátek, pak jsem něco omylem na telefonu zmáčknul a přestal jsem nahrávat. No a pak už mám nahraný jenom konec, jak telefon odkládám. A jak se ještě chvíli chlubím tím, jak se mi to hezky podařilo natočit. Takže já se teďka pokusím vysvětlit, jak vlastně naměřím ten hák. Žlab jsem našel, bohužel hák žádný doma nemám, takže to vysvětlím, snad to vysvětlím dobře. Já vždycky nasadím čelo, dám tam ten hák, jo, a ten hák má plíšky, že jo, tak ten hák musím nasadit pořádně co nejvíc tady do toho zatočení. Vohnu plíšek, na druhé straně ten žláb zamáčknu co nejvíc, vohnu druhý plíšek, mám ho přesně vytvarovaný podle toho háku. A to si pak opatrně tak zvytvarovaný sundám a jdu s tím měřit na střechu. Je tady potřeba vědět, že když se dávají žlaby, tak ta zadní strana se dává zhruba o 7 mm od centiák vejš. Je to z toho důvodu, že když se ucpe odtokovej otvor, tak se vám naplní ten žlab vodou. A teďka, když to začne přetékat, tak to začne přetékat přes tu venkovní hranu od baráku pryč. Kdyby náhodou byla ta druhá strana, ta vnitřní strana níž, tak ta voda začne téct směrem k baráku, takže může i na fasádu. Takže z toho důvodu se dává ta přední hrana níž. Já to dávám zhruba těch 7 mm, takže to záleží na každém, jak to chce mít. No a dole, když se kouknete pod video, tak jsou tam takové různé emblémy, symboly a ty můžete různě mačkat. Je tam třeba symbol palce nahoru, doporučuji zmáčknout. Pak je tam symbol odběr, kdo se to ještě neudělal, zmáčkněte. Zvoneček, to je super věc. To když zmáčknete, tak při každém připojení na internet okamžitě zjistíte, jestli jsem něco vydal. A pak je tam takový srdíčko. A to taky velice doporučuju. Sice nevím, co dělá, ale když to zmáčknete a budete postupovat podle těch pokynů, tak to třeba zjistím. No a jdem pokračovat dál. Mě u těch čilkách vždycky štve, že když, nebo ne vždycky, ale nějak záleží na výrobce, že když ho vlastně umístíte, jak má, uděláte tu zadní stranu o trošku vejš, tak ona ještě tu zadní stranu přečuhuje, to čílko, takže pak takhle z boku to vypadá, že je to hrozně ten žlab z kopce, což mě se nelíbí. Ale prostě bohužel to takhle z výrobce dělá. Jedině, že bych napsal výrobci a stěžoval se, ale myslím si, že to nějaký tesér nebude zajímat. Takže hák dám takhle. Věčku ještě nevím, protože ta střecha se tamhle uprostřed lomí, takže já nemůžu jít tady moc vysoko. Protože když půjdu i na druhé straně vysoko, tak bych uprostřed byl hodně vysoko. Jo, teďka to má spát nějakých těch 13 cm, takže já tam o trošku níž, než bych musel. A i tak budu mít zachováno to, že voda půjde do žlabu. Tady jenom upozorním, protože spousta lidí to ani neví, že to, co já budu dávat, to je žlab. Okap je tohle. Tady ta hrana, to je okapní hrana, jo, a to, co já dávám, je žlab. To je v tom je docela rozdíl.
Samozřejmě i odborníci občas nebo často říkají okapu, ne, žlabu okáp, ale správně. Tady to je okáp, protože odkapává voda při dešti a žlab je to pod tím, aby vodu svedl. Takže správně ten hák nebo ten žlab má být umístěn tak, že hrana tašky neboli okapová hrana by měla být v první třetině až v polovině podčítáno vodezdi. A to je tak nejoptimálnější místo pro to, aby voda dobře stékala do žlabu. Protože ono se to nezdá, já to mám někde natočený, doufám, že jsem to nesmazal, pokud jo, tak vám to ukážu. Že když voda teče, tak ze zhora, tak když je silný proud, tak to má setrvačnost, teče dopředu, ale když je slabý déšť, slabý čůrek, tak ona dokáže tady také spod té hraně stéct a naopak ještě téct směrem dovnitř ke zdivu. Takže proto se dává na začátku žlab co nejvejš a na konci taky, ale aby to mělo minimální spát 0,5%. Takže takhle to máme připravený, když si dáme váhu, vidíme, že tady ta strana je nižší. Ono je možné udělat tadyhle takhle jakoby na kolmo, tady tu stranu to teďka nemám, ale právě když se to dá na kolmo, tak mě překvapilo, že by tady ta zadní strana byla asi o 2,5 cm vejš, což je zase takový až moc. Zvlášť účinnost toho žlabu se snižuje, že tam prostě se do toho vejde méně vody. Takže já to radši nechám tady tu stranu trošku víc vykloněnou ven a udělám to ten zhruba těch 7 mm. No a teď můžeme jí to udělat na druhou stranu. Natáhnout provázek a dávat háky. Já na to ohybání používám tady tu ohybačku na háky. Je to nějaká jedna z těch levnějších, jelikož já to dělám málo kdy, tak to nepotřebuji mít něco super. Jo, to je důležitý, aby to byl takhle aretovací šroub, že vlastně když si nastavíte ten úhel a díky tomu šroubu vlastně nepřetáhnete nikdy. Tak jdem na ty další. Ano, jak jsem mluvil o tom, že je, když je to moc nízko ten žlab, že ten vítr může zahnat tu vodu, anebo případně i to zlínání po té tašce může zahnat tu vodu mimo žlab dovnitř. Tak ono se, když už se to prostě stane a podobně, tak se dá sem nanítovat takhle nějaký pás plechu, čím zabrání se, aby to jelo na tu krytinu, a ne na tu krytinu, na tu fasádu. Nakonec si to ještě přeměřím, jestli opravdu ten spád je v pořádku. Jo, mám tam asi 15 cm. Tak, to je jako je to hodně, ale jelikož to tady padá zhruba o 13 cm, nebo kolik jsme to naměřili, tak je to akorát. Takže provázek máme napnutý. No a snad se to konečně rozjede. Každý ten provázek dává jinak. Já ho dávám prostě tady na ten nít. Měly by být všechny stejný. Případně se může dát třeba tady s horní hranou. A pak je tady taková dňupka a tam dávám druhý provázek. A teďka vlastně tady na ty místa budem dávat všechny ty háky, aby byly v rovině. Jo, když je to nová střecha, když je to rovný,
tak se poznačí první, druhý. Mezi ně se dají ostatní háky a pěkně se to prokreslí, jak to má, jak ten spád je hezky dolů. Bohužel tady bude každý hák jinak vysoký, takže budu muset každý zvlášť měřit. Na to se netěším. Máme půlku hotovou. Ono se s tím musí člověk trošku vyhrát, proto já to dávám na vruty. Protože jak je to vlastně, každý je jiný, musím to nějak různě doměřovat, tak je to lepší mít na ty vruty, že to se to dá lehce odšroubovat, posunout, jo. Ono se to dá různě podložit, když je to velký, takhle se to dá různě ještě zohybat potom v ruce, když to nesedí úplně přesně, takže chce si to s tím pohrát, ale není to zase tak složitý. Hák je hotový, tam ke konci jsem měl trošku problém, protože ta spodní laď trošku vybočila. Tak jsem tam musel prodlabávat, snad to bude v pohodě teda. No a jdem připravovat žlaby. Tak si připravíme žlaby. V první řadě si dáme čilko. Naměříme si zhruba 5 mm. Tady ohyb, kde bude. Jo, buď se to naměříte, nakreslíte, nebo takhle přiložíte pořádně tento čílko a obkreslíte si to. No a pak pomocí třeba kombinaček nebo takových kleští, ale lepší jsou kombinačky, to ohnete. Když to takhle máme ohnutý, tak zhruba 45 stupňů úhel, nebo 135, když se to vezme takhle zvenku, tak se na to může takhle nasadit právě to čílko. Takhle je to nasazený, je to pouze nasazení, můžu to kdekoliv sundat. Jo, pak to takhle opatrně, aby se neporušil ten pozink, se musí všechno dělat, tak se to se cvaká a pak se to ještě sklepe do sebe. Takže takhle to máme, ještě je, nebo já to většinou dělávám, takže si přiložím tady z té strany kladívko a z druhé strany na to tluču takovým tím silikonovým kladívkem, abych se to co nejméně poničilo. Když je to potom hotový, tak se to tady vevnitř může buď zaletovat, anebo se dá použít nějaký klempířský tmel na to určený. Nepoužívejte žádný takový prostě ty silikony, akryláty a podobně. Musí to být na to určený tmel, který odolá mrazu a tak dále. Teď se naměříme, kde bude kotlík. Já mám tady nějaký 25 cm poslední hák, tak tam takhle zložím kotlík, tak mám tam kousek vůli a teďka takhle nějak obkreslím zhruba, kde bude trubka. Když to máme takhle naznačený, tak už jenom vystřihneme dírku. Díru vystřiháme nůžkama, nejdřív si uděláme také s dírkou, pak takovýmhle nůžky na plech to vystřiháme, pěkně kolem dokola. V žádném případě nepoužívat rozbrusku. Rozbruska vám to spálí ten pozink, třeba i centimetr mimo, rezne to potom v tom. Takže pouze nůžky, a nebo třeba oscilační pilka se na to taky hodí. Takže když to máme takhle vystřihnutý, tak je potřeba ještě tadyhle ty hranky zahnout dolů. Je to kvůli tomu, když by z toho skapávala voda, tak se může potom plechu potom dostat mimo ten kotlík a nevypadá to hezky, když ty kapky se tam objevujou. Takže zahnout
hrany směrem do kotlíku, aby se nemohla ta kapka vody, která se tam může stéct, aby prostě odkápla do toho kotlíku. Takže máme vohnuto takhle pěkně, takže už jenom nasadíme kotlík, vystředíme, tady vzadu se to jenom zahne a dá se tam nýtek. Tady teďka koukám, že je tady takový les. Čudlík, ten neznám, to je pro mě novinka, ale dovedu si představit, že by mohl být na drát, protože než se udělá fasáda a jsou už žlaby, tak s vody se nedávají, dávají se různí trubky, aby to odvedli vodu, protože by prostě tam překáželi. A to je asi očko na to, aby se to dalo přichytit pořádně, což je docela dobrý nápad. Umístíme to na místo a zahákneme tady ty háčky tím, že to zmáčkneme tady co nejvíc dolů a zahneme. To samé uděláme tadyhlec a druhou stranou zahneme ten a druhou rukou můžeme tadyhlec to zahnout. Tady dole nám to musí krásně sedět. Takže teď to dáme dohromady, do sebe. Vždycky se ty žlaby dávají, že zase začíná od kotlíku, aby to pře sebe převazovalo a vždycky ten další jde přes něj. Samozřejmě bude se to ještě tady melit, přesah se dává nějakých prej 5 cm, já radši dávám 7. Jo, dám tady takhle z dva bobánky nebo dva štrávky toho tmelu. Může se to samozřejmě letovat, ale já ten tmel dávám kvůli tomu, že se to bude rozebírat za 5 let, až se bude dělat nová střecha, tady ty všechno se bude znova používat. Takže takhle jsem dal 2 řádky toho tmelu a nasazuje se to do sebe takhle, že ten vrchní se takhle spotočí. Nasadí se tadyhle. Ta jedna ruka chybí. Takhle za toho. A jenom se to takhle zmáčkne. Tady to jde krásně do sebe, takže se to nemusí nějak upravovat. Samozřejmě používám takový svěrky. Pak to tady pronýtuju. Když vám ty žlaby nepůjdou do sebe, tak se hod musí tady ta horní hrana vohnout, dá to tam a zase zpátky na vohnou. Ale tady to šlo krásně do sebe. Pro dnešek padla. Samozřejmě jsou tady nějaké drobnosti. Ale jak říkám, za 5 let sebe předělávat komplet střecha až našetřej. Takže bude se zateplovat a takový les, tak se to bude komplet předělávat. Je to zatím jenom, ať neprší na tu zeď. Tamhle ještě přijde svod do zádu, ale to se ještě bude řešit, jak to tam bude vypadat. Takže až přijedu příště, protože tamhle nahoře se bude dělat to samý i krytina, takže to se vezme jedním vrzem. Tak to je všechno, doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte paleček, zvoneček, odběr a je tam taky nějaký srdíčko, tak ho zkuste zmáčknout a vyplnit. Tak díky a u dalšího videa se na vás těším. Ahoj.